Vítejte u dalšího dílu Telebrit. Jmenuji se Markéta a společně s redaktory Expressu vás provedu pořádně našlapanými kauzami tohoto týdne. Zpěvačce Aněka se vrátila rakovina. Má šanci na uzdravení? Tropický víkend lákal ke svatbám. Kdo všechno se ženil a komu na svatbu nepřišly děti? A hostem Telebrit bude Ladislav Frej, legendární herec, který se ani po 70 nebojí svléknout do naha. Zpěvačka Anna K. má osud, který by vystačil na 3 další životy. Rakovina jí vzala všechny její nejbližší. Ona sama si v roce 2009 našla bulku v prsu. Nad rakovinou se jí tehdy povedlo vyhrát, ale po 7 letech od uzdravení se Anně K. zhoubná nemoc vrátila. Kateřino, co má teď Anna K. za sebou? Tak Anna K. má momentálně za sebou 3 chemoterapie, čeká jí vlastně léčba 12 týdení a spoustu vyšetření, z čehož bude i jedno genetické a musí ještě vlastně čekat, jak se to bude celé vyvíjet. My už jsme říkali před chvílí, že jí tahle nemoc vzala spoustu blízkých. Koho? Tak vzala jí grafičku, manažerku, babičku, maminku, tatínka a dokonce i maminku jejího přítele Tomáše Varteckého, kterou ona brala za vlastní po smrti svojí maminky. Jak sama ona k tomu přistupuje? Komunikuje? Teďka po druhý hodně statečně, protože vlastně poprvé ona o tom nechtěla moc mluvit a vlastně 2 měsíce se odhodlávala, než vůbec svým fanouškům a veřejnosti sdělí, co jí trápí. Tentokrát do toho jde opravdu s vervou a dává naději dalším ženám, kterým se tato nemoc může vrátit, že jde vyhrát. Proč si ten tehdy poprvé nenechala vzít obě prsa? Říkali doktoři, že má možnost recidivy? Tenkrát doktoři říkali, že není nutné, aby jí ty prsa vzali, ale já si myslím, že možná by to bylo teď v tomto případě asi lepší, že v minulosti se to možná mělo udělat, aby předešla právě návratu. Známe nějaké příklady, kdy tohle pomohlo? Určitě nad rakovinou prsu vyhrála například Martina Navrátilová, Naďa Urbánková nebo třeba Hana Maciuchová, který už je přes 70 let. Ve světě je to třeba Anastasia, Kylie Minogue, takže těch případů je opravdu nespočet. Samozřejmě jsou pak ale i celebrity, kteří si nechali právě preventivně raději prsa odebrat, jako třeba Angelina Jolie. Je to u nás třeba jeden z obvyklých kroků, nebo se to právě nedoporučuje, tahle prevence? U nás to není moc obvyklý. Já si myslím, že spousta žen a o to víc žen v showbiznesu se tohohle kroku bojí, že se bojí, že ztratí svoji ženskost, že ztratí sebe. Anna K. už tenkrát, když s rakovinou bojovala, vystupovala s holou hlavou. Vlastně její holá hlava se stala takovým symbolem rakoviny prsu. Všechny ženy k ní vzhlížely, brali ji jako ikonu, symbol uzdravení. A myslím si, že kdyby už tenkrát se vzala ty prsa, takže by dala odvahu i jiným ženám. Právě v tom boji nebát se vzít si ty prsa, že stále bude ženou. Ona prošla tou nemocí, nemluvila o tom, byla zavřená hodně do sebe, potom o tom složila písničku, kterou jí napsal Robert Kodym. A začal o tom otevřeně mluvit, o té nemoci, o tom, co jí to všechno stálo. Jak je na tom teď? Myslíš si, že se k tomu bude stavit, takže právě bude zase apelovat na tu prevenci? Ona je teď hodně, řekla bych, hodně pozitivní v tom slova smyslu, že ví, že tím, že si prošla touhle nemocí, už hodně, že nám dala tu odvahu a tu naději. Takže teď do toho půjde samozřejmě s daleko větší silou, aby všem ukázala, že to jde a bude dělat všechno pro to, aby se uzdravila. A ona to i dost rázně řekla vlastně v rozhovoru, že by strašně ráda ten boj jako vyhrála i po druhé. Znamená to, že odejde teď na nějaký čas z práce, nebude zpívat, anebo naopak jí to nabíjí a položí se do toho víc? Ne, ona naopak chce žít normální život, jako kdyby tu rakovinu neměla, aby právě si to vůbec nepřipouštěla, byla v kontaktu s fanouškama a dělala vlastně práci, která jí nesmírně naplňuje a baví. Navíc ona říkala, že hudba je pro ní lék a proto si ji chce dát maximálně. Takže v létě má spoustu vystoupení, bude na festivalech a plánuje dokonce i novou tvorbu. Kdo je její největší oporou? Její největší oporou, ona miluje psy a bohužel ještě se stalo to, že její největší opora Bejsek Fenka má momentálně taky rakovinu vaječníku. Takže ona teď tu oporu má v příteli, v psovi, který je teda taky nemocný a samozřejmě největší má ve fanoušcích, který posílají neuvěřitelně energie. Děkujeme moc a my přejeme Aněka hodně štěstí.
co ještě uvidíte. Horký červnový víkend lákal slavné ke svatbám. Vdala se mimo jiné Adéla Banášová a oženil se i zlatý hoch z Nagána Vladimír Růžička. A hostem bude Ladislav Frej, čtyřikrát rozvedený milovník žen, vína a erotiky. Hudebník Petr Janda si doma zasadil třešeň, jenže z jejich plodů se netěšil sám. Přímo z větve stromu mu plody uzobával zlotřilý soused. Když to Janda zjistil, došlo i ke slovní potyčce. Zákon je ale na straně zpěváka. Sousedovi by třešně patřil jen tehdy, kdyby mu spadly na zahradu. Z větve přesahující na jeho pozemek je oškubávat nesmí. Janda by tak žalobě vyhrál, ale snad se kluci dřív usmíří třešňovou bublaninou. O víkendu proběhla jedna z nejočekávanějších svateb tohoto roku. Ženil se hokejový trenér Vladimír Růžička, který si vzal svou striptérku Marii. Marie je totiž těhotná a Růžička se ve svých 54 stane znovu otcem. Jeho děti z prvního manželství ale na svatbě chyběly. Karene, nedostali snad pozvánku? Markéto pozvánku dostali, ale s díky odmítli, protože mu nedokážou odpustit, že si s Marií začal v době, kdy ještě jejich maminka umírala na rakovinu. Tak oni ty vztahy v rodině asi nejsou dobrý dlouhodobě. Nejsou, protože přesně před rokem se ženil jeho syn v Praze, v Průhonicích, jestli se nepletu, a tehdy otce pozval, ale pozval ho s tím, aby tu kopretinu nechal doma. A on mu vzkázal, že ne, že bez ní nikam nejde, a před rokem vlastně Vladimír Růžička nešel na svatbu vlastního syna. Takže vlastně ty vztahy v rodině takhle jsou vypjaté už dlouhodobě a podle mě třeba ten syn mu to teďka akorát vrátil, že ty jsi nebyl na mojí svatbě a já nepůjdu na tvojí svatbu, protože nesouhlasím s tím, koho si bereš. Ta rodina se k tomu od začátku takhle stavěla, tak, kdyby nešlo o tu maminku, ale spíš o to, kdo je Maria vlastně. Já si myslím, že hlavně jde o tu maminku, protože ona umírala a on si s ní randil právě na tom Červeném Hrádku. Oni to i přiznali, že jejich první jako rande bylo na tom Červeném Hrádku a proto se tam berou. A myslím si, že pro ty děti bylo neslýchané, aby šli na svatbu někam, kde jejich otec podváděl jejich umírající maminku. Myslím, že jako, že hlavní problém a že mu to nikdy neodpustí. Ale Vladimír Růžička se kasal, že jeho rodiče mu to přejou, že Marii jako mají rádi a že doufá, že mu jednou odpustí jejich děti, že jsou to přece jenom jeho děti a že doufá, že jednou se ty vztahy jako zlepší. Přibliž nám, kdo je Marie. Pojďme se vrátit na úplný začátek. No Marie, myslím, že Marie Pavlovská, na Facebooku Maria Paulína, dneska už Růžičková, je obyčejná holka, která se přestěhovala do Chomutova, myslím, že z Ostravy, ale nikdy nepracovala v Chomutově, protože pracovala v Německu a je to v podstatě striptérka. Je to holka od tyče a tehdy se vlastně jako celá republika divila, že obě dvě hokejové legendy, jak Jaromír Jágr, tak Vladimír Růžička, snašli holky od tyče, protože obě dvě to jsou striptérky a myslím si, že holky tančily. Oni spolu i pracovali, ne? Myslím, že kousek od sebe pracovali, že jako ty kluby nebyly daleko od sebe a otázku, jestli se holky neznají. Ale zatímco ta Veronika je reprezentativní, že to je hezká holka, tak na Marii je to vidět na první pohled, že to je stripterka, podle mě má solárko i doma, že v něm spí, je přesolárkovaná, potetovaná, prostě myslím, že má i nějaký čočky v očích, jako nosila, jako různobarevný. To prostě jako není to ten reprezentativní typ žen, který ty děti nebo Růžičkou děti bych si psali jako svoji macechu, náhradu za matku. Jak se k tomu staví Marie? Komentuje celou situaci nebo baví se s médií, nebo to má zakázané? Marie je šťastná. Já si myslím, že ona si žije život Pretty Woman, protože každý ten film zná. Sice to nebyla, ona nebyla prostitutka, byla to tanečnice, ale našla si bohatýho prince, který si ji vzal. Co já jsem se dozvěděl v Chomutově, když jsem tam byl, tak si měl seznámit v jedný hospodě, byla to taková čtyřka, kam on přišel s kamarádama z Chomutova, z hokeje, a ona tam byla s kamarádkama, tam se seznámili a přeskočila jiska, byla to velká láska. A ona vlastně už se nemusí jako točit kolem tyče, že jo. Pro ně to, a ona to říkala i v jednom rozhovoru pro chomutovský deník, jestli se nepletu, že byl to její vždycky sen mít milujícího manžela a rodinu a že se to konečně jako splnilo.
Pojďme k dalším svatbám, které nebyly takhle kuriózní a kýčovité. Tak byl to víkend plný svateb. Kromě Vladimíra Růžičky se ženil i další hokejista Radek Smoleňák. Ten si vzal Hanku Věrnou. Tuhle svatbu jim rodina přála, byli tam i přátelé, zatímco na Růžičkovou svatbě moc hokejistů pozvaných nebylo, tak na Smoleňákovu a Věrný svatbu přišli snad všichni, hlavně jeho kamarádi z Mácháče, kam každoročně spolu jezdí. Takže Voráček, Pavelec. Voráček, Pavelec, Pastrňák. Červenka, úplně všichni tam byli. A já jsem se s Hankou Věrnou bavil několik dní před svatbou a ptal jsem se jí, jestli mu to po svatbě zakáže. Ten Máchač přece jenom, on tam docela řádí, utrácí tam neskuteční peníze, opíjí se, dělají štílenosti. A ona říká, že ne, že vlastně jako to je před sezónou. A to je taková jejich poslední rozlučka vždycky. No, to je vždycky ta jejich poslední rozlučka před sezónou jako s létem a že už to dělají 15 let. A ptal jsem se, jestli pozve tyhle kluky na svatbu, jestli se nebojí nějakého skandálu. A ona říká, že se trošku jako bojí, ale jako, že je nemůžou pozvat, že to je vlastně rodina. Ale tak nakonec se žádný skandál nekonal, ne? Nakonec se žádný skandál nekonal, akorát Voráček se tam měl potkat se svojí milenkou, se kterou loni v létě podváděl matku svého dítěte, tu Nikol. Ale neukázalo se, jako, že by spolu něco měli, akorát se tam spolu bavili. Nakonec jako se snad spolu nic neměli, protože Nikol tam neměl, že jo? Jenom takže tato svatba dopadla dobře? Tato svatba dopadla dobře, manžele se vzali, nedošlo k žádnému skandálu. Tam byl zákaz focení, Adela všem zakázala fotit, zakázala mobily, ale nějaké fotky jako vznikly a Adela údajně protančila celou noc. Strašně to slušelo, měla krásný šaty s dlouhým rukávem, vypadala jako princezna. A ta si vzala o deset let mladšího novináře a vzdala se svého příjmení. A jestli se nepletu, to říkám správně, tak je z ní Adela Vincejová. Řekla bych, že asi nejvíc neutajovaná, ale svatba, která všem unikla, dostala se ven až potom, byla svatba Simony Dvořákové. Je to tak, Simona Dvořáková, ex-partnerka syna Mirka Topolánka Tomáše, tak ta našla svoje štěstí v Dubaji. On je to docela paradox, protože Simona se do Dubaje přestěhovala kvůli tomu, aby trošku utichl ten humbuk kolem jejich vztahu a měli vztah na dálku. A ona, jestli se nepletu, tak tam studovala a stále studuje. A byla z ní trenérka tenisu a golfu, protože Simona předtím, než šla do Miss České republiky, tak se stala i Miss Golf. Ona hraje úžasně golf a tam se zamilovala do zámožného podnikatele jeho Afričana. Jestli se nepletu, tak se jmenuje Alan. A zamilovala se a teďka o víkendu se vzali, měli královskou svatbu. Ona vypadala jak princezna, šťastná. Na Sejšelách, co? Na Sejšelách a myslím, že na Tomáše už dávno zapomněla. No. A co vás ještě čeká? Rozhovor s Ladislavem Frejem, legendárním divadelním a filmovým hercem, který se ani ve svém věku nebojí svlékat na jevišti. Vdova po herci Radoslavu Brzobohatém se prý zbavuje jeho dědictví. Podle nových informací měla prodat divadlo Radka Brzobohatého, kde byla principálkou. Herečka ale takové machinace popírá. Prý do divadla jen nastoupila nová ředitelka a z Gregorové se stala řadová herečka. Každopádně i to je lepší varianta, než aby divadlo zavřela, jak měla po smrti Brzobohatého v úmyslu. Proslavil se jako nezbedný syn primáře Sovy v seriálu Nemocnice na kraji města. Jeho hlasem promlouvá inspektor Barnaby v seriálu Vraždy v Midsummeru. Manželky měl 4 a jednou z nich byla Věra Galatíková. Jejich dcera Kristýna je herečkou. Syn trpí duševní chorobou. Ladislav Frej se nikdy ničím netajil. Vy jste hrál mnoho rolí, ale jedna mě velmi zaujala a ta byla ve Vinohradském divadle. V představení Donaha, kde to tak i dopadlo. A byl jste tam opravdu nahý? Já bych řekl, že to bylo před 6 lety naposled, co jsem se slík. Co vás tomu přimělo? No jak přimělo? To je, hra o tom je. Ten film určitě znáte taky. To je film, který je, jako bych řekl, v Anglii velice považovaný. Ono to není muzikál klasicky. Americký provenience. Tak tam byl přijat strašně nelibě, protože oni spíš jakoby uznávali ten film
do Naha, protože ten byl opravdu tam chlapi lopaty tam od někud ze slévárny, najednou jdou dělat striptease a je to strašná sranda. Mně se to líbí, jak cviče a to. A taky to představení jsme měli strašně rádi, protože jsme se strašně vyblbli a pěkný. Jak probíhají takové zkoušky? To jste se opravdu učil striptease? Ne, to se nemusím učit. To každý ráno cvičím, když vstanu z postele. Přece jenom, ale nebyl tam stud? Vy jste se nestyděl? Kdo tam nebyl? Před celým divadlem. Co jste říkal, že tam nebyl? Stud? Vy jste se jako nestyděl? Stud. Hezký slovo. Stud tam nebyl, protože to v hold na jeviště nepatří stud. Každý herec musí být trošku drzej a oprsklý. Promiňte, jestli se to smí říkat. U chlapu je to něco jiného. Helejte, nás tam bylo 6. Takže ten stud dělte 6 a vyjde vám takový nepatrný zlomek jakýsi ostýchavosti, která vůbec nehraje roli. I když jsme počítali s tím, že když takhle už tam nic nemáme, než čepice tady v klíně, a když ty čepice zvednem, že je tma. No, jednou to nešlo. Počkej, to opravdu. No, ale to vám udělali na schvál. Ne, to byla vina inspicienta tenkrát. On prostě nějak špatně dal znamení osvětlovačům, takže my jsme tam byli. Vracíte se třeba ke svým rolím? Vzpomínáte na ně? Jo, ale spíš na ty hodně. Hodně už odehrátý a starší. Třeba v nemocnici na kraji města. Ale prosím vás. No tam mě podezírali furt, že jsem něco měl s Elzou. To byl naprostej derb. Ale to tenkrát no ne, taky... ale třeba když jste začínal hrát, tak jestli to člověk... Když se začínal hrát. Taková ta první láska třeba herecká. No to byla moje žena. To jsme se ještě v Pardubicích, když jsme byli. Která? Věra. Věra. Věra zesnulá už. Tak jsme hráli Strindberga královnu Kristýnu a ona hrála teda Kristýnu a já jsem hrál jejího mladého milence Klase Tota a jednou na zkouškách takhle na nás režisér křičel, co jsem, jak to hraje, vy jste tam takový, no, hergo trošku do toho citu a vášně. To. Tak mě to naštvalo, tak jsem tu Věru popat a teď jsme se políbili a udělalo to takový to, jak to ve filmech to dělá veselá, jak to ty blesky takhle zableskaly a už to bylo. Co říkáte na své herecké kolegy, kteří sedali do politiky? Třeba pan Stropnický nebo pan Tepfer? Ne, s Martinem jsme kamarádi, protože jsme toho hodně zažili, když ještě dělal uměleckého šéfa na Vinohradech a předtím, dávno předtím, když nastoupil do městských divadel, kde jsme hráli Goldoniho. Herci nemají v politice co dělat pro Krista pána. Když si to vemte, když byl Hrušinský tamhle v Národní reště ve starém parlamentu a jednou tam něco řek a pak další a dál. Ne! Takový to přístup máte i k svazku manželskému. Jaký? No, že už se taky jako říkáte ne další. Že budu mlčet? Dalšímu ženění. Proč? Já už jsem starý člověk, proč ještě kazit život mladým holkám? No tak co se mnou potom dělali? Mě balili do bemprsek a vozili mě na kriplkáře a to ne. Moc děkuju za rozhovor. To je od nás vše. Těšte se na příště. Více kaus už teď na webu express.cz.